ten den ráno, kdy se to stalo, se vracel domů z mé domácí školy. Zrovna se mě donutila udělat úkoly a vypočítat všechny příklady. Vyšel z mého domu a přešel ulici do domu, kde bydlela jeho babička. Náš dům byl velmi blízko. Stalo se to, když šel do schodů. Jak jsem do toho domu vešel, najednou se začal celý rozpadat. Když jsem vycházel schody, začala se mnou třást zem, tak jsem rychle vyběhl nahoru. Zem se stále třásla a dům se mnou házel z jedné zdi na druhou. Nemohl jsem se odtud dostat. Moje pravá noha se zasekla. Snažil jsem se ji vytáhnout, ale vůbec to nešlo. Odhazoval jsem z ní všechny kameny, abych se jí pokusil uvolnit, ale nešlo to. Pak přišel nějaký muž s pilou a měl na hlavě masku. Nikdy se mi nepředstavil, ale uvolnil všechno železo a já se konečně dostal pryč. Museli jsme s ním do nemocnice. Když jsme přijeli, řekli nám, že mu musí nohu amputovat. Namítali jsme, že nechceme, aby o svoji nohu přišel, protože nemá žádné rodiče a je mu teprve 8 let. Pokaždé, když viděl doktora, křičel: doktore, doktore, uřízli mi nohu, nevěděl jsem, že to udělají, když budu spát. Když jsem se vzbudil, viděl jsem, že nemám nohu. Amputovali mi ji až sem? Když mi ji amputovali, ani jsem o tom nevěděl. Jsem jeho téta. Je moje povinnost, abych se o něho postarala a udělala pro něj maximum. Ale nemám na to dostatek síly, protože můj dům byl zničený, jeho dům byl zničený, všechno, co jsme doposud měli, je pod sutinami. Dům s kovovou střechou je lepší než stan. Je silnější. Ale pokud mi dáte stan, beru ho. Bude mi stačit.